Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska je to další raz hry Fortnite, další část. Dneska se dáme Zero Build Battle Royale solo. Dám si rankedy, uvidíme, jak to dneska půjde. A jsem Gold 2, takže to je paráda. Jsem na 45%, ale chtěl bych dosáhnout platinum, ale to nedosáhnu. Jinak jsem si vzal skin Red Knightky a je tu, přátelé, po dlouhé době další čas Fortnite, ale jsem rád, že můžu natočit tuto skvělou season. Natočil jsem vlastně minule Battle Pass, jsem natáčel. Minule jsem to natáčel, ten Battle Pass, nebo kdy to bylo, už ani nevím. To 33 hvězd mám hrabetí, co si můžu něco equipnout. V-Bucksy, Gimmy, děkujeme. Tak a jinak tady už jsou samý blbůstky, tohle si budu muset equipnout, abych měl tohle z toho tygra. Jo, takže za mě parádní season. Tuto season můžu doporučit, je to nejlepší sezóna, kterou jsem kdy za poslední dobu hrál. Tato sezóna má skončit v květnu, myslím, má skončit, což je paráda za mě. A my jdeme padat, přátelé, a hrát. Víte co, já zkusím padnout někam dál od lokace, než se mi to teda naštve, což já doufám. A jinak, ještě jsem zapomněl říct, budu moc rád za palec nahoru, odběrat zvoneček samozřejmě. Vlevo, jak vidíte ty match questy, tak to jsou vlastně, to se vybíráte challenge a vy to za to vlastně něco dostanete, takže se tady vezmu třeba Damage Enemy Players with Striker AR. Ty musím zneškodnit enemáka ARkem. Tak, tohle je celá mapa, přátelé, už ji mám celou odhalenou. Odhalil jsem ji vlastně i na streamu, takže tam už taky z toho záznam. A když tak natočím videjko s Mirkem Dua, pokud se na to, Mirku, díváš, tak napiš do komentářů, jestli chceš se mnou natočit Dua Rankedy. A jdeme na to, já bych padal možná někam na konec zóny, čili bych to prcnul asi lidi, no prcnul jsem úplně nechtěl říct, ale v pořádku. No jistě! Já bych padal spíš sem, úplně na konec, protože pak vás nezabijou. Jinak vánoční bus krásný, musím říct, ani jsem nepoděkoval busovi, ale to nevadí. Pokud umřu, tak dám další hru, pokud znovu umřu, tak v dalším díle dám ten Victory Royale, ale chtěl bych být aspoň top 10, ale o tom zcela pochybuji. Tak, já jdu tady padat na baráček, uvidíme, jestli tady budou nějaký enemáci nebo ne. Jinak tadyhle ten glider je v celku slušný. Tak to by bylo, tak výborně, jak mi to jde, hezky už první kill. Takhle to má lidi vypadat v rankerech, v zero buildech. Správný Fortnite hráč musí prostě předvídat, kde je ten týpek a potom to zvládnete krásně, takže tohle cítím na mou výhru, ale upřímně nevím. Záleží, klikátej budu, to je ta další věc, klikátej budu, na jakým místě budu, taky samozřejmě. No, brokovnice to je ta, která přebíjí, tu moc nemusím. Jinak v této sezóně máte i augmenty, že si můžete tunit zbraně. Ta slepička, myslím, už brzo zdechla. Takže to je taky novinka ve Fortniteu, tunění zbraní a tak dále. To se mi mega líbí. Teď nevím ani v jaké lokaci to je, ale cože? Tam je upřímně jedno, ten Rebels, tady ten Rebels Rus tam úplně nechci jít, takže spíš se budu držet možná někde tady, ale nevím. Tady nic není. Abych to viděl na ten Rebels Riot, ale pochybuji, že tam jsou boti v této lokaci. No tam jsou 100% boti, to už předpokládám, mě tam jsou boti. Protože kdo by tam byl jiný, že jo? No samozřejmě, že tam jsou boti. Ty, já to úplně cítím v žilách. Já to úplně cítím v té kostrčí, že tam jsou boti. Ty vole, co to meleš, ty vole? No jasně, už to poznám podle té hudby a tak tam jsou boti. Hrabetí. Kolik měl? 34? Really, nigga? OK, dobře. No nic, abych se dal další hru. Tohle jako byl skvělý začátek, ale bohužel marný. 50%, to je slušný 50%. První eliminace, not bad. Každopádně jdeme na další hru.
Jinak ještě hru hraju na vysoký detaily, což je za mě parádní. Ano, se vám to ještě můžu klidně ukázat. Tady tenhle loading screen se mi mega líbí. Není vůbec špatný, je to top loading screen. Hru hraju na vysoký detaily s tím, že full screen v QHD rozlišení, jiné rozlišení nemám, vy to uvidíte ve full HD 60 fps, V-Sync off, frame rate limit, já mám 170 Hz monitor, čili mám to na 165 fps, když si to dám na unlimited, tak se to kouše. Rendering mod DirectX 12, DirectX 11 se seká a má grafická karta už to nepodporuje. Potom graphics quality mám Nvidia DLSS. Můžete si nastavit i TSR, což je něco jako Nvidia DLSS, ale lepší je Nvidia DLSS. Na balanced mám, což je super, vyvážený. Dynamic resolution off, night off, shadows high, global illumination off, reflection off, view distance far, textures high, effects high, processing high, off, ray tracing, pak to když tak zapnu někdy, show fps on, off, Nvidia reflexou latency, mega super boží funkce a tohle mám vypnutý, to je mi nastavení a boost je na konci zóny, čili já jdu asi sem. Takže tohle je moje nastavení, viděli jste sami. Takže mám 165 fps, jsem velice spokojený i s nahráváním. Tyjo, pokud mi tady zase někdo sejme, tak já na to kašlu, nebudu hrát Fortnite, nedělám si srandu. Budu ho hrát pořád, když Fortnite je boží. Teď jenom. Ale ray tracing taky můžu zapnout, ale já nemám zbraň, to je docela problém. Jo, už mám, je nahoře nade mnou, ty vole, jasně. A moje se nezabiju tohohle typka, tak mě hrábne. Dobrý. Nice. Spinkej. Tak, dáreček, no jo. To chceš mít dáreček. OK, tak ten dáreček stál za nic, dobře. Nebudu lhát, ale ten dáreček stál za nic. Tak určitě. Tak, první kill, to je paráda, hlavně mi to takhle zůstalo. Takže Mirku, pokud se na to díváš, tak dáme dua, neboj. Mám to v plánu s tebou dát dua. A tohle z toho jako taky budu muset se stříhat, upravit, vydat co nejdřív, ať to máte na YouTube. Samozřejmě, protože já jsem takovej YouTuber, alas i streamer, takže můj Twitch máte v popisu pod videem. Boy. Tam najdete záznamy z Fonečka, z různých her, jako je Dead by Daylight, který jsem taky natáčel na mém YouTube kanále, takže tam to taky najdete. Rankedy, ty vogo, to je těžký. Hrát rankedy. Jako není to úplně easy hrát rankedy, jo, to si budeme, je to docela hard. Ale... kde je ta čestka pro boha? Jo, tady. Tak, výborně, to si rád vezmu. No, já si myslím, že můžu jít asi dál. Jo. OK, tak málem jako jsem umřel, ale... naštěstí jsem přežil. Magic. Takým záhadným způsobem. Pokračujeme dále. OK, dobře, tohle bych se taky mohl vzít. To je epická brokovnice a epické SNGčko. No, to je parádní loot. To už je parádní loot. Musím říct, to už je paráda. To už je co říct. No, tohle je moje poslední hra, přátelé, pokud nedám výhru, tak nevadí, vypínám nahrávání, v dalším díle s Mirkem by mohl být win, já jsem objevil nějakou lokaci, hrabetí, dítě už to mám dávno objevený, tak what the fuck, jako úplně upřímně nechápu, co jsem tady objevil, ale to je asi upřímně jedno, tady to hodíme ziplinku. Vlak žádný nejede. Novinka v této sezóně je vlak, jo. Což se mi líbí. Není to vůbec špatný, na druhou stranu ten vlak.
Jo, tohle vám, to radši zavřu, tohle vám taky doplní healy. Nice. No, radši ještě si doplním healy. Tak. Získal jsem nějaký spray, nějakou gravitaci nebo co, nevím co, ani jsem získal. Neřeším nějak. No nějak to neubývá ty lidi, musím říct, že to úplně neubývá, jakože upřímně, no. Tady by mohl být někde typek, anebo ne. Ale nejsem si, jo, tak kamera, no to víš, že jo. Kamera mě nezajímá, já chci ten vín, konečně. Jo, o čem jsem zapomněl říct movement, že je trošičku jinačí. Movement, no to je taky jedna z věcí, které změnili ve fonku. Ha, čestka, I see the chest. Yeah. Very good weather. Ty vole, tady fakt nebyl žádný týpek, to mi neříkej. Jako loot v celku v pohodě, neříkám nic. Loot jako geniální na moje poměry, to je naprosto slušný. Loot je jak vyšitej, krásnej. Pohoda loot. OK, to je myslím sniperka, jo. Nevím. Neberu sniperku, kámo. Jo, ten žlutý kruh vám ukazuje coinu, kde se nachází coina. Na té minimapě, když to vám to zvětším. A nebo vám to i ukáže typka, jako je zde. Jo, ten typeček jako má sniperku. Ten si ji měl vzít, tyjo, jo, tak dva snajpři, no. Tak to není moc pěkný, no. Au. Běž do prčic, už. No tak. No. Ha! OK. Tak já jdu. Ty vogo, ale. Dva snajpři, tak to se nedá, lidi. No nic, já už se s váma pro dnešek loučím. Dnešní gameplay musím říct na moje poměry slušný. 60-73%, jako rankedy jsou fakt těžký. Dva killy to už je odpovídající, každopádně pokud se vám tohle stovede jako zvonečka líbilo, tak budu muset za palec nahoru. Odbora zvoneček a u dalšího Fortnite videa zase. Ahoj dá!